Pamětné sčítání do tisíce, dopočítávání do celých desítek a stovek. No, někdo asi teďka si nemůže rychle možná vybavit, co to je to dopočítávání do celých desítek a stovek. Tak vám připomenu jednoduché příklady, které určitě znáte. 6 plus 4, takže 6 a 4 vznikla nám nová desítka. Dopočítali jsme do celé desítky. 6 desítek plus 4 desítky, to je 10 desítek, dopočítali jsme do celé stovky, no a dokonce můžeme vzít 6 stovek plus čtyři stovky, což je 10 stovek a dopočítali jsme dokonce do celé tisícovky. Takže tyhle ty tři příklady, typy příkladů nyní použijeme. Vezmeme si jiný příklad na celou desítku. 5 plus 5 rovná se 10. Do stovky 65 plus 5. 5 plus 5 mě, nám vznikla nová desítka, takže za šedesátkou je sedmdesátka. 65 plus 5 je 70. Zkusíme to ještě dál. 905 plus 5. Takže 5 plus 5 je stále 10, takže to bude 910. No a když tyhle ty dva příklady trošku kombinují, 965 plus 5, takže to bude 65 plus 5 je stále 70, takže 910. 70. Jedeme na těžší příklady. 180 plus 20. Tady už nám nevznikne nová desítka, ale nová stovka. 80 plus 20 je 100, čili další stovka za stovkou je 200. 180 3 plus 20, zase 80 plus 20 je těch 100, takže 200, ale ještě tady máme ty 3 navíc. 180 plus 27, podobně jako tady nahoře, 180 plus 20 je 200 a 7 je 207. Malinko si popojedem. A je to nakombinujeme 183 plus 27. Tak tady už to začnu rozdělovat, abych se v tom trochu vyznal. Takže 183, 27 rozdělím na 20 plus 7, takže plus desítky plus 20 plus 7. 183 plus 20. To jsme počítali tady. 203, mezivýsledek si tady poznamenám. 3 plus 7, 203 plus 7, vznikne mě nová také desítka, takže 210. Tak, teď už začnou být trošku těžší příklady, ale nebojte, zvládnete to. 680 plus 320. Tady už nerozdělím na desítky a jednotky, ale na stovky a desítky, takže 680 plus 300 plus 20. Rovná se 680 plus 300, 980 980 plus 20, 80 plus 20, nová stovka, další stovka za 900 je tisíc. Tak, ještě těžší příklad. 682 plus 318. No a tady teda pro jistotu už nejenom. Na stovky, desítky, ale pro jistotu i jednotky. Stovky plus desítky plus jednotky. Takže to použijí. 682 plus 300 plus 10 plus 8. Takže jak to bude vypadat? 682 plus 300 je 982. Plus 10, 992, plus 8, 2 a 8 mi dávají dohromady desítku. Takže další desítka po 90 je stovka, to je nová stovka, ale nová stovka po 900 je tisíc. Tak a ještě jeden příklad, zda jsme to všechno dobře pochopili. 261 plus 400, 39, pro jistotu si to znovu rozložím na stovky, desítky a jednotky, a jdu postupně připočítávat. 261 plus 400, 661 plus 30, 691 plus 9, a tady nám vznikne. Nová desítka, nová desítka za devadesátkou je stovka, ale nová stovka je sedm. Tyto příklady už jsou těžší, ale já si myslím, že kdo dokáže dopočítávat tyto příklady, tak dokáže dopočítat a vypočítat všechny příklady, které jsme zkoušeli.